Takže prvý návrat do Vegas, po tom, čo ste tu naposledy vyhrali Stanley Cup, aké si mal pocity? Tak samozřejmě ty začátky, když jsme sem přijeli, tak byly hezké vzpomínky, ale přijeli jsme sem jen nový rok zase a nový zápas byl před náma, takže samozřejmě máme hezké vzpomínky tady. No. Dneska sa ti podarilo streliť 2 góly, aj napriek tomu ste prehrali. Čo nevyšlo celkovo týmu? Těžko říct, no, tak samozřejmě maličkosti rozhodují zápasy. Já si ani nemyslím, že jsme hrali 5-5 tak špatně, hrali jsme celkem dobrý hokej dneska, akorát prostě tam občas ten jednou tečoval do brány, takže takový góly jsme dostali, takže samozřejmě zapomenout na ten zápas a soustředit se na nový zápas. Hráte pod novým koučom. Vidíš nejaké výrazné rozdiely v tej hre nového starého kouča a ktorý ti viacej vyhovuje štýl? Tak Todd teď přišel, tak ten to zvládá výborně, komunikuje hodně s klukama a snaží se nás pozbuzovat a myslím si, že dělá dobrou práci. Vyzerá, že máš pevnú pozíciu v line, dávaš niekedy na prvej, niekedy na druhej. Môžeš opísať, ako sa k tomu dostal a ako sa ti hrá s ktorými hráčmi najlepšie? Tak tady v tom týmu je to celkem jedno, že jsme hráli ve čtvrtý léně a s těmi klukama jsem si taky rozuměl, takže tady je to celkem jedno, s kým hraju. My tu máme skvělou partu a samozřejmě se snažím udržet si svoji pozici svýma výkonama a na to se soustředím. Dobrý, díky.